tukou nebolí. A on říkal, to bys mohl zkusit, že tam má číp a že náhne. Tak to je správně. Já jsem si myslel, že bych nechal dovolit to dát, ale nevím, jestli by to i platilo. To nezjistil, jo. Ale pak máš, že to by krásno, protože to by to úplně jde, že jo? No to je pak sabat. Přijedou, ale najdou vám hůj, to je. Pane, tady je, to je vaše, to není, že jo, nevidí. Nevidí, víte, jak je šedá. Ach jo, ten babínec, taky ten babínec, to je taky strašný tady. Myslím, co to vedli. No jo. Právě mám těm. Zavařit nemám co, víc. Jsem už vlastně snídaní, co ty pás. Kakao. Kakao a rovnice. No a ty máš jen holky tonky. Namazenou máslem, ta bude rozteplá. Ne, to ale jsem koušil asi. To je něco dobrýho pása, jdu v práce, obličení hovky pokud. Jako když u vás makal, aby něco měl kýdl, no to tady je. Když tomu děláte všechno vajíčko, co to? No to bylo, na to řekl. Už to z toho? To je skvělá záležitost. A i sladký do toho domů. No. To nepeklo za plenku, to bylo 90. Ne, a to zkoušel já tak. Třeba vajíčka z toho klepnou, to je paráda. Ještě lepší. A když si dáš ten toho, do toho vajíčka, tak to má.